dneska jsem jako dostal možnost něco tady říct o kategorii fyzik. Slavně oslovil bych, to jsou rád. Jinak kdo mě nezná, tak jmenuji se Filip Šteflovič, závodník kategorie fyzik. Minulý rok se mě podařilo vlastně vítězit Českou republiku. Momentálně se připravuji na Arnold Classic v americkém Ohio, jo? Takže teď jsou v dietě v přípravě, takže na cokoliv se budete chtít zeptat i mě, tak se můžete zeptat. Jo, tak je to docela mladá kategorie, okolo 5 let, jo, co vznikla v Americe. Do Česka se dostala minulý rok teprve na jarní soutěže plus pohárovky na podzim. No. A co určitě vás bude zajímat, nevím, jestli někdo už závodí nebo takhle, nebo jste všetci noví závodníci. Jo, takže prostě řekneme si pravidla i ty postupy. Co je nejdůležitější, tak prostě závodník by neměl mít nadměrnou muskulaturu. Jo, žádnej prostě kulturista, ale dá se říct, že to postava mezi kulturistou a atletem. Jo, prostě líbivá estetická postava, kde se hodnotí hlavně symetrie, estetika, celkový dojem. Startuje se v Bermudách. Takže tenhle úbor mám přesně říct, jak by měl vypadat. Jo. Měl by být po kolena, měly by být zakryty stehna, měly by být překryty lítka. Vlastně je to potom už podle pocitu, jestli nad koleno je mě pod kolena. Jo. Ty loga, maximálně to může mít nějaký menší loga, Adidas, Nike, Puma, jak řekl Slávek, ale nic výrazného a už vůbec žádné sponzorské věci, sponzorský loga. A to fakt bacha, protože rozhodčí vás vyloučí a prostě je to strašná škoda, jako když se připravujete tak dlouho na tu soutěž a potom skrz nějakou blbost vám to neumožní. Žádná obuv ani žádný doplněk. Se docela divím, že nejsou třeba tam umožněny náušnice, nějaké prstinky nebo takhle, protože třeba bikiny, ty jsou přeplácané všema doplňkama, jo, až někdy přehnaně si myslím, takže taky žádný náramky, řetízky, prstinky, akorát teda snubní prsten, ten je povolený. Celkový ten dojem, takže i prostě úprava vlasů, pokožka, pleť, že neměl žádný krátery na zádech, jo. Rozdělení té kategorie, tak v Česku to bývá většinou, zatím je to do jedné kategorie, ale myslím si, že takový ideál bývá do těch 178 cm na 178 cm. Ve světě, nebo Arnold Classic, tam bývá i více kategorií. Pokud je hodně závodníků, tak pro ty rozhodčí, jak bylo jednodušší hodnocení, takže tam klidně 4 5 výškové rozdělení na věku, jo, do 23 let jsou junioři a od 23 let už. Základní postoje, tak jsou to celkově čtvrtobraty, ale je to čelní postoj, buď s rukama podél těla, nebo s rukou upřenou do boku. Jo? Čtvrtobrat, není to jak v klasické kulturistice, že to tam ten kulturista rve, je to prostě přirozená póza, aby ukázal prostě, jak tu postavu má stvořenou, aby ukázal prostě ten nejlepší celkový dojem, aby ukázal, jak je ta postava hezká. Jo? A zase čtvrtobrat, záda, buď ruce podél těla, nebo s opřením obou a další poslední čtvrtobrat. A vždycky do tohohle doplnit prostě úsměv, přirozenost, jo? Protože aby tam nebyl, jakože si z toho netěší, že ho nebaví ta soutěž, prostě aby vypadal, jo, dobře. Abyste opravdu ukázali, že nějak trochu, jo, soutěžní barva. Dívej, úplně jak v normální kulturistice, pro Českou jsou povolené i pro Evropu, je to Jantana Protan. Ale co doporučuji a já osobně dělám, tak nanáším barvu Protan večer nebo ráno, den před soutěží, večer ji smiju, udělá to jednotnou barvu, je to hezký, je to čistý. Jo, spousty kulturistů dojde prostě špinavý na to pódium, není to hezký. A to stejný ten fyzik, když by takhle došel, celkový dojem to udělá už blbej. Takže nanést barvu v pátek ráno, večer ji smí, je to krásně jednotný. A potom den soutěže vlastně před nástupem na pódium
nanést druhou vrstvu, která ti udělá tmavší. A je možný i vyzkoušet menší odstín barvy. Dívej, ono je to podle tomu, jak to každému sedí, jo? Ale přesně je to individuální, ale určitě doporučuji jemně nanést olej, protože, ale nějak to nepřehánět, protože když se někdo fakt napaplá tím olejem, tak je tam na pódiu strašně horko, člověk se začne potit a potom fakt je tam zářící baňka taková, jo. Ty rozhodčí už nemůžeme schrnit ze zde. Takže s tou barvou je to úplně stejný, ale doporučuji fakt v téhle kategorii dbat na tu čistotu, aby to bylo dobře. Tak to je prostě úplná blbost, ale to si můžete všimnout u spousty fyzikových světových nebo tady českých. Neznám nikoho, kdo by měl nějaký vidinu. Dovolím si říct, že spousty fyziků má daleko lepší nohy jak nějací kulturisti. Protože celkově to potom vypadá blbě nejenom, jo, na soutěži se zakryjete stehna, potom půjdete fotit, budete vypadat jak chujové. Žádný nohy, jo, na bazéně se vám budou smát prostě a celkově vršek drží na nohách, takže pokud chcete, aby rostl vršek, tak potřebujete ty nohy, aby měli na čem držet. Jo? Že to tělo je na ně nějak stavěný a když nebudete mít nohy, tak už dál neporoste.